lidi, vítám vás u dalšího videa. Tady to vybuchá bombina, jednobodce a smrtkina. Ujistěte se, že máte pozbírané podzimní mazlíčky, klackopici, pyrozela, hvězdoděra a mušlina. Do 30. listopadu bavte se. Váš Shakes and Fidget Team. Takže snad tak. Teď tady něco vlezlo. Prdela, mi bracha se poslouchá písničku. Když tak je tady takový můj kamarád, který na 100% znáte, nevím. Jo, znáte. Z videí. A je to Milium.cz. Jo, pozdrav do videa. Čauka lidi. A Appleově fanoušky. Pustý. To už to zbraň. Hej, co je tu sáma? Tu zbraň mám, tady tu. Výstroj. Jo, hej. Do arény. Do podzemka, tady už mám 8. a tady 3. Pojďme na mistra vodu. No tak to zatím nemám. Dám si hospodu teda. A už mám pevnost. Bohužel nemůžu mít, ještě myslím do 75. Style si dám tady to, co prodloužím. Jo, super, opět. Já nemám peníze. Já to si nesrandu. 19. No bohužel, já teďka mám strašně málo peněz, vůbec nevím z čeho. Zase je. Já jsem to chtěl stáhnout, protože se mi to líbilo, ale nevím. Jo, a nevím kdy přesně, ale budu mít svůj mobil konečně. Takže bude o hodně víc her. Chtěl bych udělat nějakou sérii o chutnávky, prostě, že bych něco jako House, akorát, že bych dělal prostě hry na mobilu. Jo, tady je zase Advent, to každý už jsem vám to četl, nevím, jestli jste to dobře slyšeli, ale... Jo, tady vám ukážu už tak mojí výstroj taky po dlouhé době. Tak, teda. Já se podívám, zda mám všechno. Raptor. Ano. Podzim mám smrtku a vodního glomfa. Půjdu teda do smrtky, kterou nemám. Mám málo inteligence. Já si ji vracím. Mám pořád kašel. Že tak? Aspoň na 300 si to dáme. Omlouvám se, že slyšíte možná moji mámu a tetu, ale jsou divný. Prostě mluví strašně nahlas. Prdele, debilní. Máme mobil. Já chci svůj mobil. Kupte někdo iPhone a budeme kamarádi. Já si srandu, iPhone je na hovno. Doufám, že se na to kouká firma Apple. Jo. Vám to jednou spadne a máte po mobilu naschledanou. A obrazovka odletí do nebe. No tak. Zkusíme znovu tu smrtku. Jo, už je co berem. Máme víc výdrž, méně štěstí, skoro stejnou inteligenci, obratnost má větší sílu taky.
Omlouvám se za ty ikonky, ale mám tady asi nějak toto, takže. Mám tady TV Twix, Psychopat Bear, Backstrix, tady asi. A Histme TV. Jo. Z teda hospodu. A možná, nevím, jestli to stihnu vidět. Chtěl bych prostě začít natáčet Minecraft Survival. Takže tak. Natáčíme 7 minut a chybí nám ještě jedna postava. Wow. Finální postava a to je tkanička, jej. Kterou máte jistě všichni rádi. Divá svině. To je název. Jej, stavím. Kámočům. Už mám kamenolom. Už mám dřevorubickou chýši a teďka stavím kamenolom. Tak a mám 31 houbičů, to nevím jak ty. Fakt, co to utrácíš? Já půjdu na postavu, podívám se na výstroj. Já mám okřídlenej. Prdele. Stáj. Máme si tady tigra. Mám tigra. No, čum. A jo. Žádná kočička, ale pořádně divoký modrý tygr. Ve stáji. Fakt. No. Dám mistra Voodoo. To není všechno, co ve stáji. To máš 4, akorát, že ty máš tady to, protože ty máš jinou rasu. Ty máš prase, vlka, raptora a drakogryfina. A pak je ještě jedna, co má krávu, kůň, pak je tygr a pak je úplně to samé jako ten drakogryfin, akorát, že je to žlutý. Kolik takhle to vypadá. Takhle. Ty máš takovýho oranžovýho. Já? Za pozvánku. Do toho. Jo, to je můj cech. Aha. Pojď se. Tohle se vám video líbilo. Pokud to můžete dát like, koment, v případě odběr nebo toto video sdílet. A to je teda všechno. Loučím se s váma a loučím se s váma i Emilio. Čau. A to je teda všechno pro toto video a čau.